Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Bremusová a tento díl si užijí milovnice Monary, protože tady máme první kolekci roku 2023 a i hned je to kolekce Monary, kterou můžete vidět za mnou. Je to teda taková malinkatá ukázka toho, co nám bude samozřejmě přicházet i v dalších a dalších týdnech a měsících. Každopádně startujeme modrou. A cože v módě vlastně znamená modrá? Modrá. Modrá je planeta Země, nebe, voda, kamkoliv se podíváte, tak je modré docela hodně a proto modrá také mezi zákaznicemi patří mezi velice, velice oblíbené a velice, velice slušivé barvy. Takže kdo miluje modrou, tak hurá do ní, protože sluší téměř každému. Kdybychom se bavili o barevné typologii, tak tato modrá patří mezi studené typy, to znamená léta, zimy, budou zářit v těchto odstínech. A my si za chviličku ukážeme, jak zářila Jana a Míša právě v této modré. Tajemství modré jsme se mírně poodhalili. To, že modrá bude patřit mezi velmi oblíbené módní barvy, to jsme si také pověděli. Ale pojďme si poslechnout, co si o naší kolekci Monary myslí kolegyňky, které denně najdete na Ostrožné 38 v Opavě, anebo když právě u nás objednáváte na e-shopu www.lagabriela.cz, tak v podstatě narážíte neustále na osobu, která se jmenuje Jana. Takže si pojďme definovat, kdo je kdo a jak se na to holky dívají, na tu kolekci, kterou máme právě teď za mnou ony. Tak, já jsem si dneska do pořadu Móda bez mola přizvala kolegyni, kterou můžete najít na Ostrožné 38 v Opavě, Vla Gabriela. A ne teda jenom jednu, ale hned rovnou dvě. A máme tady Janu, s kterou se opět budeme setkávat celý tento rok. A vy, kde ji vlastně potkáte u nás? Potkáte ji na prodejně nebo na telefonu, nebo jak to vlastně je? Všude. A všude. Ale převážně, když bychom se bavili o takovém hlavním místě, kde vás najít, tak s kým komunikujete vy? Teďka mám na starosti e-shop, takže zdravím ženy, které si u nás objednávají a já s vámi komunikuji jak telefonicky, e-mailem a hlavně vám s láskou posílám vaše zásilky. Přesně tak. Takže jsem spíše teďka, to musím říkat jako ve skladu, ale nechci, ať to úplně takhle vyzní. Opravdu mám na starosti e-shop, co se týká jako balení zásilek expedici a odpovídám. Teď jsem si vzpomněla na to, že dáváme Janu do skladu. Právě, ne, to je škoda. Jo, ne. Janička samozřejmě. Tak říct, že jako jsem ve skladu. Inventurní položka číslo 5, ne.
Jana, protože je tak šikovná, tak svěřili jsme jí tu velkou práci s e-shopem, co se týká právě toho zvedání telefonu a té podpory v prodeji na telefonu, protože to je, milé ženy, velmi těžké. Ona vás nevidí. Ona neví, s kým vlastně hovoří a vy se ptáte, jakou velikost zvolit. Je to velmi těžké a obtížné si představit dle toho, co vy povídáte, to, kdo jste a co by vám nejlépe slušelo, takže já si myslím, že právě tam musí vždy sedět odborník, který má i určitou dávku fantazie, aby vám dobře poradil a hlavně to zboží musí velmi dobře znát. Takže naopak Janičku jsme dali záměrně do skladu v uvozovkách, ale samozřejmě ji najdete na prodejně u nás La Gabriela. Není to tak, že by byla někde zavřená ve věži jako princezna. Takže to je ten člověk, s kterým vy z 90% komunikujete přes ten e-shop. A když to náhodou zvednu já, tak vás poslední dobou stejně odkážu tady na kolegyni, protože přeci jenom ona je v tom kovanější, co se týká, jestli odjelo, neodjelo a tak dále. Takže startujeme takhle i s tím, že vám představíme, kdo a jak, kde se nachází. A pojďme na video. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Yeah, damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it all. Co ty amonary? Víš, co se mi líbí amonary? Ale nevážně, mám ráda ty kamínky na nich. Kamínky, co mají vždycky na tom oblečení, prostě to je boží. A jak je to prostě ušito, prostě jinak než ty ostatní věci. Monarie prostě má svoje kouzlo v kamínkách, v korálkách, jo. Prostě líbí se mi, jo, bundičky se mi líbí, prošití bundiček. Jak se opakuje vlastně, jo, tady jak to je krásně prošité na těle, na prsou, na zádech a rukávy už jsou bez prošití, ty jsou super. Jo, oni asi vlastně opakující střih, akorát pokaždé to máme v jiné barvě, takže... Jo. Pravdu, že nás si vybere. Jo. A dá se to podvléct právě pod ty kabáty, pod bundy, místo svetru. To se mi na tom líbí, že je to originálnější, že nemusí být pořád svetry, i když ty máš teď super na sobě. No. A tady to je zajímavé od Monary, že to má ten krásný výstřih. Mně se na ní líbí, že nemají jenom jako zdobené kamínkové věci, protože každá jsme jiná a někdo to má rád, někdo to nemusí, někdo má rád takovou zlatou střední a mně se na tom líbí, že dělají i pro ženy, které mají rád ty kamínky, ale i pro ženy, které úplně kamínkům neholdujou a dělají úžasné za mě jako basicy a třeba fakt ukázka tohoto svetru, kde nejsou kamínky a je perfektní, že i Monary umí tohle z toho. Jo. A o materiálech se asi nemusíme vůbec bavit, protože to máme na sobě a je to neskutečné. A mívá dobré nápady. Jednobarevné věci, super, ale i ty barevné. Přesvěty na nich. I ta romantika. Tam jo, prostě jo, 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 jo. Umí všechno. Umí. Ale opravdu ty džíny, že i ta riflovina je to prostě jinak. Vždycky přijde s nápadem, buď je to prošité z boku pěkný, nebo je lampas, který je buď, jak jsem řekla, vysazený kamínky, nebo tam jsou nějaké ty flitry. A nebo má prostě tady udělané, jo, takhle, ten šéf, prostě jinak, jo. Oni ví, proč ty střihy dělají. Jo. Opravdu sluší, jako... Na bundičkách, jakákoliv postava. Ano. Jo. Tak jste to slyšeli, viděli a teď co říct na závěr. Já bych řekla, že se pojďme podívat zblízka na pár artiklů, které tady máme. Klasická mikina, kterou znáte, ale pozor, žádné kapsičky, jenom lehká horizontální linka v podobě kamínků. Takže teď už můžete vidět fotky, jak vypadá mikina, je buď v lomené bílé, anebo v této nádherné modré, podotýkám opět znovu, je to studená barvička, kombinace modelu a právě funkce
funkčních materiálů, polyesteru, elastanu. To jsou všechno věci, které najdete v těchto mikinách, kdy ten model tvoří většinu, ale proto, aby byl odolnější a aby vlastně jste se z něj těšili co nejdelší dobu, tak tam byl přidán jiný materiál než právě přírodní. A za chviličku uvidíme něco, na co musím poukázat, protože to je něco extra. A dáme si trošičku pozornosti, jak kombinovat tuto krásnou modrou. Můžete ji zkombinovat s jemnou béžovou, například tady na tom svetru, takže ta kolekce je prokombinována také touto lehkou béžovou. Ty z vás, které už od Monary mají něco béžového se studeným podtónem, tak jásají, protože mohou kombinovat dohromady. A nebo zkombinujete se zářivou bílou. Je to zářivá barva, ale je mírně lomená, tak aby slušela i letním typům, nejen zimám, protože my víme o bílé, že bývá nebezpečná v té vybělené formě. Takže tato forma není až tak vybělená, každopádně pořád ale zůstává dostatečně zářivá na to, aby se vám v tom šatník hodila a líbila. Monary bundičky milujeme, protože nepřidávají ani gram, přestože jsou teplé. Tady v této partii zateplené, v zadní partii zateplené, ale boky zůstávají neoprenové. To znamená, vykrouží vám postavu, i když tam vlastně v podstatě třeba nejsou ty tvary tak definované, tak tahle bunda je magická. Neoprenové rukávy, všechno je pružné, všechno je funkční, ale zároveň v té bílé je to něco mimořádného, něco extra a skvěle právě prokombinovatelná kombinace s touto zářivou modrou. S tím se s vámi také rozloučím, milé ženy, takže děkuji, že nás sledujete, děkuji, že sledujete náš pořad. Tady někde bude lítat odběr kanálu, to je takové to kolečko La Gabriela, když na něj kliknete, odebíráte náš kanál a už vám nic neunikne. Já vřele děkuji za všechny vaše e-maily, za hodnocení na Heuréce, za to, že svůj čas věnujete tomu, že vyplníte ten dotazník. Děkuji kolegyňkám, které čím dál více budou součástí našich pořadů a já věřím, že se budete skvěle bavit. A příští čtvrtek opět v 18:00 YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. Mějte krásný víkend.